Tak včera jste říkala, že špatné počasí není, nejsou podmínky úplně pro vás, přesto se předvedla výborný výkon, můžete nám zápas nějak zhodnotit? No, tak podmínky nakonec nebyly zase tak hrozný, mělo pršet původně podle předpovědi a naštěstí to tak nedopadlo, sice chvilku sněžilo, ale já myslím, že to bylo docela fajn, sice já jsem se necítila tak dobře jako včera, ale nakonec to dopadlo dobře a asi to i vypadalo líp, než z toho mám já svůj pocit. První sadu rozhodl jeden break, poté jste odvrátila breakball. Dodalo vám to nějak sebevědomí v tom prvním setu? Tak určitě to, že jsem jí dokázala sebrat servis, mě trošku uklidnilo, přece jenom člověk je pak v lepší psychické pochodě. No a dohrála jsem ten set, ve druhém setu ona začala výborně servírovat, tak to bylo o něco těžší. Ve druhém setu už stále soupeřku k breakballu nepustila, bylo to klíčové, že vám vycházel servis tak dobře? Určitě ano, protože musela jsem s ní držet krok, ona, jak jsem říkala, výborně servírovala ze začátku. A držela si ten standard a potom se mi podařilo využít její slabší chvilky a dohrála jsem to. Petra Kvitová nadělala dva kanáry soupeřce vaší dnešní. Sledovala jste ji nějak nebo jste se soustředila spíše na sebe? Tak spíš jsem se soustředila na sebe, samozřejmě toho výsledku jsem si všimla. I vzhledem k tomu, že ona je velmi nadějná americká tenistka a šla jsem do toho s tím, že spíš ona bude favoritka, protože vzhledem k tomu, jaký jsou moje nynější výsledky. No a tak nějak jsem to zvládla. Zítra vás čeká finále kvalifikace. Jaký bude váš dnešní program? Budete se dívat na nějaké zápasy, na nějaká regenerace spíš? No, ještě uvidím. Já totiž vůbec nevím, na koho tam jdu. Takže nějaká regenerace, oběd a pak uvidíme. No. Zítra začíná rovněž 4, budete se účastnit? No, já nevím popravdě, jak to dopadlo, protože byla šance, že bychom dostali volnou kartu a zapisovalo se do 12, takže jsem to minula, tak se to dozvím až teď. A když si vzpomeneme na loňské semifinále, vedla jste 5-1, měla jste 4 matchboly, přesto to nevyšlo, máte to ještě nějak v hlavě? Tak samozřejmě, že to mám, pamatuju si to, není to tak, že bych na to vzpomínala nějak ve zlým, prostě to se stane, vím, že to ani nebylo mýma chybama, ale Lucka prostě do toho šla a dokázala to takhle skvěle otočit. Neráda bych na tom kurtu asi hrála, to je pravda, ale nemám na to nějak zlý vzpomínky.